Tak ano, proč mi voláte? No, můžu vám to říct jenom vám, protože týká se to Petry. Je jí líp? Proč mi to ale říkáte přes telefon? No, právě že není. Je jí hůř. Co? Takže co se děje? No, protože jste jí nejbližší, tak vám to říkám, ale ona umřela. Co? Ne. Na shledanou. Nedám se s tím nic dělat. Moje jediná láska. Vlastně se stále tohle. Kdo vždycky jenom mě. Pověsit? Teďka jenom skočit. Dobrý den, přišel jsem vám.